V sobotu 19. června se na volejbalových hřištích za Národním domem ve Svitavách konala druhá část finálového turnaje městské volejbalové ligy. Volejbal se zde těší velké oblibě a proto je i místní soutěž rozdělena na první a druhou ligu. Podle umístění v sezónní tabulce pak týmy postupují do play-off a o konečném pořadí rozhodují právě finálové zápasy, kterých jsme byli v sobotu svědky. Je to hlavně akce pro amatérské volejbalisty, to je ty, kteří si chodí zahrát volejbal hlavně pro radost a někteří samozřejmě i pro žízeň, takže pro ně organizujeme takovouhle akci, aby měli spolu možnost si zahrát i v podstatě v době, kdy se normálně neutkávají. Posledním sobotním zápasem byl finálový souboj první ligy, kdy se utkal Drink Team s C týmem. Ze začátku vše nasvědčovalo tomu, že C tým projde finálové zápasy bez ztráty jediného setu, ale soupeř jim udělal čáru přes rozpočet. Během třetího setu za stavu 2-0 pro C tým soupeř zatlačil a snížil na 2-1. Bohužel, jak se nakonec ukázalo, to nebylo nic platné a poctivě vydřené vítězství si odnesli hráči C týmu. A symbolicky Tomáš Rothschein 25-11 napsal ten poslední bod. C tým vylupuje 15. ročník městské volejbalové ligy. Jo, balon pod paží si dej. Takhle, ještě něco jsme vyhráli, ještě velký. Udržíš ho nějak? Tak si k tomu dřepni nebo něco. Jaké bylo pro vás finále? Soupeř uhrál set na 2-1, mysleli jste se, že to vyrovná? No určitě tam strach je, ale my jsme si řekli, že máknem a ten čtvrtý set, tam jsme prostě předvedli super výkon a zadařilo se a bylo to tam. Čím myslíte, že jste je přehráli? Určitě blokama, protože blokarsky byli jsme přece jenom 6 chlapech, což je znát a máme výborný bloky, takže bloky byly naše doména. Máme tady i věcné ceny nějaké, tady samozřejmě diplom. Konečné pořadí tedy vypadá následovně. Ve druhé lize skončili poslední hráči Gimplu. Osmé místo obsadili Ingousti, sedmé s abecedou Kozy jedou, šesté Antik Římský a páté Smrad z Jelena. Vysokoučák opět připravil dva týmy pro městskou volejbalovou ligu, ano, ještě věcná cena, tady je, ano. Bramborovou medaili vybojoval Antik Řecký, bronzovou Šmejdi a stříbrnou Jaruni. Největším překvapením turnaje se bezesporu stali žáci TJ Svitavy a jejich tým Ďábli, kteří ve druhé lize získali zlato a postupují tak do první, kde vystřídají sestupivší Radiměř. A nyní k výsledkům první ligy. Jak pozorný divák již tuší, nevděčné osmé místo zde obsadila Radiměř, následovaná týmy Maori Batalion a Jelita a Kroupy. Semtamáci skončili tentokrát pátí, když je předstihl tým Kondor. A stupně vítězů v první lize svitavského volejbalu tak patří Sněženkám a Machrům na nejnižším stupínku, střední zabral Drink Team a nejvyšší stupínek, stejně jako největší pohár, patří C týmu Litomyšl. A už jsme mluvili dost, první místo C tým! C-tým samozřejmě získává i kupovní pohár, který musí na hlavu, přátelé. Ano, C-tým! My jsme minulý rok skončili druhý a co to pro nás znamená? Znamená to pro nás hodně, že jsme chtěli ten rok vyhrát a to se podařilo a jsme za to šťastní. Čím myslíte, že je tkví síla vašeho týmu? V partě. V partě určitě, no. Protože jsme už x let takhle spolu, takže je to v partě a hrajem pro radost hlavně, že jo.
A jak často hrajete? Hrajeme jednou týdně, se scházíme takhle. A budete se účastnit i dalšího ročníku, budete chtít obhájit své prvenství? Určitě se budeme, jestli nás budou furt tady chtít, tak budeme furt tady sem jezdit, dokud bude moc, a budeme chtít obhajovat, nebo aspoň se zúčastnit, jak záleží na složení a na tom všem. Letos máme 15. ročník městské ligy, začínala už v roce 1988, ale některé roky se nehrála, byla tam pauza. No a v letošním ročníku máme 17 družstev, které jsou rozděleny do dvou výkonnostních kategorií. Ve druhé lize je 9 týmů a v první lize 8. Většina jsou to hráči ze Svitav, ale máme zde některé týmy, zrovna Vítěz, C tým, je z Litomyšle, je tady i tým, který, jehož hráči pocházejí z okolí České Třebové, a družstvo Kondora, to jsou zase hráči z oblasti Březové nad Svitavou a Rozhraní, a jinak většinou Svitaváci. Na úplný závěr jsme si nechali udílení ceny Fair Play, kterou Robin Schauer oslavil maurským tancem haka. Domníváme se, že další komentář je zde zřejmě zbytečný. Tak to byla kulturní vložka Robina Schauera. Velký aplaus, ano. Robin Schauer, cena Fair Play ročníku 2010. Krásný vystoupení, do které se chystal celý rok. Tak, Robine, dobrý, děkujeme. Děkujeme, opravdu to bylo hezký. To bylo pro vás, děkuju.